Šrouby jsou nejčastější strojní součástí a není snad stroje, kde by se nevyskytovaly. Bez znalosti správného použití šroubových spojů nelze navrhnout prakticky žádné zařízení. Proto je nutné znát zásady navrhování šroubových spojů a umět je pevnostně zkontrolovat. Šroubové spoje se nejčastěji používají jako spojovací součásti, napínače, uzavírací šrouby, stavěcí šrouby, měřící u mikrometru nebo posuvné u vřetenových lisů a šroubových zvedáků. Hlavní částí každého šroubu je závit, jehož každý bod profilu je tvořený šroubovicí. Pokud šroubovici z válcové plochy rozvineme do roviny, získáme nakloněnou rovinu, její sklon je dán úhlem stoupání závitu, označeným gamma, a výška je dána roztečí závitu. Závit lze vytvořit na vnější válcové ploše, pak se těleso nazývá šroub a na vnitřní ploše u matice. Každý profil závitu je určen třemi důležitými průměry, které se podle normy označují, jak vidíte na videu. Vzdálenost mezi stejnolehlými body profilu je rozteč závitu. Normou je určený i profil závitu. Závit může být tvaru trojúhelníku nebo lichoběžníku. Nejpoužívanější máme právě zobrazeny. Mezi spojovací závity řadíme metrický, vytvortův, trubkový, mezi pohybové lichoběžníkovi rovnorameny a nerovnorameny. Norma určuje i označení každého ze závitů. Na dalším obrázku si všimneme smyslu stoupání šroubovice, podle toho dělíme závity na pravé a levé. Převážná většina šroubů má pravý závit. Na válcové ploše šroubu lze vyřezat více závitů pro urychlení posuvu matice. U těchto vícechodých závitů se posuv matice o jednu otáčku nazývá stoupání. Na výkrese šroubu se označuje jen levý závit písmeny LH. Existují tři základní druhy šroubových spojů. První z nich je spoj spojovacím šroubem s hlavou a maticí. Šroub prochází dírou z vůlí, a pojištění tohoto spoje je pomocí korunové matice a závlačky. Druhý spoj je spoj zašroubovaným šroubem s hlavou. Šroub je do spodní součásti zašroubován, horní prochází z vůlí. Pojištění tohoto spoje je provedené pomocí pružné podložky, která má tvar jednoho závitu z šroubovice a je z pružného materiálu. Podložka se snaží vrátit do původní polohy a tím tlačí na matici, což vyvolává zvětšený tlak mezi závity šroubu a matice. Poslední spoj je spoj závrtným šroubem a maticí. Šroub se zašroubuje do spodní části až po konec výběhu, horní součást se na něj zasune a přitáhne maticí, horní části prochází šroub z vůlí. Pojištění spoje je pomocí dvou matic, takzvané kontramatky. Na dřík šroubu se nejdříve našroubuje přídržná matice nízká a potom nosná matice. Před námi jsou zobrazeny nejpoužívanější druhy šroubů. První je se šestihranou hlavou,
Další je s válcovou hlavou a vnitřním šestihranem, který se používá tam, kde je mezi šrouby malá vzdálenost nebo je potřeba hlavu skrýt, a stavěcí šrouby, které se používají k zajištění vzájemné polohy součástí. Matice jsou normalizované součásti, které společně se šroubem, případně podložkou, tvoří pevný, rozebíratelný šroubový spoj. Nejpoužívanější druhý matic je matice šestihraná přesná nebo nízká, matice korunová k pojištění spoje závlačkou, uzavřená pro ochranu spoje proti nečistotám, křídlatá na ruční utahování a závěsná pro manipulaci s břemeny. Podložky se vkládají ve šroubových spojích pod matici, někdy též pod hlavu šroubu, tehdy má-li se rozdělit tlak matice nebo hlavy na větší plochu, nebo prochází-li šroub oválnou dírou nebo dírou s velkou vůlí. Na obrázku vidíme nejpoužívanější podložky s jazyčkem a s nosem pro tvarové pojištění spoje, podložku MB, která je pro upínání ložisek spolu s maticí KM, a pružnou podložku pro silové pojištění spoje. Materiály spojovacích šroubů a matic se volí podle namáhání od třídy 11 do třídy 15. Označení je určeno normou ISO.